Dobrý den, vítám vás na přednášce o tom, jak jsem smazal slaby z kernelu. Já pracuji v SUSE Labs jako vývojář kernelu, co znamená jednak podílet se na tom kernelu, co vyvíjíme pro naší distribuci a hodně času se taky tráví Vyvíjení toho kernelu v upstreamu. Takže v upstreamu je moje specializace memory management a konkrétně u toho slab alokátoru fungu teď jako jeden z maintainerů, ale ten, který má gitový strom, sbírá peče od ostatních, případně i svoje a posílá potom pull requesty Linusovi. No, za měsíc se koná kernel maintainers summit a to vždycky před nějakou dobu předtím začnou se sbírat témata na mailing listu kernel Summit discuss a teďka tam hodně běželo téma o tom, jak jsou maintaineři přetížení a a hrozí jim dokonce burnout a jak by se měli jako dělat nějaký support grupy a tam si povídat o tom, jak je to špatný a tím se, tím se jim jako uleví. Ten slab alokátor není tak velký, takže já si myslím, že mi to nehrozí a přesto je moje strategie, jak tomu předcházet tím, že ho ještě půlku toho smažu, takže to bude nakonec ještě míň toho kódu a ještě víc v pohodě, to maintainování. No teda, abyste všichni věděli, kdo nevíte, o čem je řeč, když se řeknou ty slab alokátory, slidy budou teda anglicky, protože u těchto věcí se nedá moc to psát česky, protože to pak vypadá nečitelně, nebo stejně tam spoustu anglických slov. Jo, takže třeba viděl jsem, že na ABC Linuxu vycházejí překlady článků z LWN, to je jako mají k tomu jiný přístup a snaží se překládat úplně všechno. A jednou jsem se tam dočet, že byla provedena nějaká změna v tabulkovém alokátoru, tak to jsem docela dlouho přemýšlel, o čem je řeč, než mi došlo, že tím myslí slab alokátor, ale tím, že se to... Jako termín tabulkový alokátor nikde jinde nepoužívá, tak to opravdu nedávalo moc smysl. Já si pod tím představím pod tabulkou spíš nějakou Excelovou nebo LibreOffice. Takže říká se tomu slab alokátory a, a vlastně je to rozšíření jakoby toho, co máme i v user spaceu, že když alokujeme objekty přes malok, nebo free, tak v kernelu, pokud potřebujeme něco menšího než 4 stránka nebo nějaký její násobek jo, na nějakou malou strukturu, tak tam máme API, který je kmalloc, kfree a funguje vlastně stejně. A, a takhle by to ještě jako nebyl slab alokátor, ale někdy v roce 94 v Solarisu Jeden člověk vymyslel, že, že, tohle by šlo dělat líp, pokud mám těch objektů v kernelu stejného druhu hodně, a tak jako než abych furt volal kejmalok a K-Free a jenom tam dával furt tu samou velikost toho objektu, kterých mám hodně, jako třeba nějaký a dentry, tak si jako vyrobím cache, který budou dělat přímo jenom ty konkrétní objekty pro každou třídu vlastní cache, který na začátku řeknu, jak ty objekty budou velký. Případně se tam dají používat nějaký destruktory a konstruktory, ale tak to se až tak často dneska už nedělá. No a výhoda, to, že to nakonec bude efektivnější, protože ten alokátor si pak veme nějakou stránku nebo víc stránek a tu rozseká na stejně velký objekty, místo toho, aby se snažil dávat dohromady různě velký objekty a to je pak jako efektivní i z hlediska místa, i z hlediska procesoru. No, co, co bych chtěl, nebo co by měl dělat dobře slabový alokátor, jsou to takové požadavky, které jdou trochu proti sobě. Eh, jednak eh, jednak nechci, aby to, ty věci, které alokuju, zabíraly víc místa, než ty objekty, které se pak z toho alokujou a používají něčím dalším, takže nefragmentovat paměť, což ten design toho, že to sází na stejně velký bloky, tomu hodně pomáhá, ale stejně tak jako nechci plýtvat moc pamětí, že bych těch bloků měl předalokovaných víc, než potřebuju. Ale proti tomu jde zase požadavek, abych jako v tom alokátoru nespal na nějakých nebo nespinoval na nějakých zámcích, když víc procesorů současně chce alokovat, tak je pak potřeba hold nějaký ty objekty kešovat per CPU, čímž teda trochu ten memory overhead zroste, ale hodně se tím eliminuje potom ten CPU overhead to jsou takové základní požadavky a pak je spousta dalších, které se hodí jako možnost debagovat ne přímo ten alokátor, ale ostatní kód, který ten alokátor používá a je v něm nějaká baga, takže třeba dvakrát uvolní ten samý objekt nebo do něj zapíše po co uvolnil. Jo, dokud nebude celý kernel v rastu, tak tohle to bude problém, takže je dobrý, když ten alokátor s tím může pomoct a to nejlíp je to ještě tak, když to debagování si můžu zapnout bez toho, abych překompilovával kernel a zapínal v něm nějaký debug optiony, ale jenom tím, že ho nabootuju. Teď teda trošku řeknu z historie, jak jsme se vlastně dostali k tomu, že těch alokátorů je v kernelu dneska víc. Takže pátral jsem i v nějakých těch gitových stromech, které vznikly jako zpětně ze starých releaseů, který tenkrát ještě vlastně žádný verzovací systém nebyl. A někdo k ním zpětně dopsal, jako co se v těch releasech vlastně dělo. Nevím, jestli to byl přímo Linus. Jo, tak, takže vlastně ta první zmínka je, že byl lip Maloxi, který napsal Tetso, který se v té době i vlastně objevil v té komunitě. Já jsem se ho na to ptal na jedné konferenci, jestli si to ještě pamatuje, on tvrdil, že, že, prej to nenapsal, jenom to od někoho převzal a pušoval Linusovi, ale tak Bůh ví. No, každopádně to byla nějaká základní implementace, která ještě nebyla sláp, bylo to jenom to keymalog keyfree, a navíc tam byl ještě problém, že, že i tomu k se muselo říkat, jaká je velikost toho objektu, který uvolňujeme. Ten alokátor si to v tu dobu sám nepamatoval, což jako je pak dost komplikovanější to API, když, když z nějakého místa potřebu uvolňovat různý druhy objektů a nemají vždycky tu samou velikost, tak je to nějaká komplikace. Prej z toho byly ještě roky problému, než se to kompletně odstranilo. Potom za dva roky a něco se objevil už lepší kejmalo, který už funguje fakt jako ten c že si pamatoval tu velikost alokovaného bloku, takže K-free mu stačil jenom pointer a žádná velikost. A pak v roce 1997 se objevil první z těch skutečných slab alokátorů, který opravdu byl udělaný podle toho Jeffa Bonvika, který to pár let předtím vymyslel a první to bylo v Solarisu. Takže, takže tam už vznikly i ty apíčka pro vytváření keší a lokování z těch keší místo toho Kejmalok a Kejfree. A už se i myslelo, jak ten generický Kejmalok Kejfree převíst na ten sláp, aby nemusel být někde bokem, tím, že se prostě vytvoří e, sada keší, kejmalok pro různé typické velikosti a z těch se to pak alokuje e, i, i tím APIčkem kejmalok a kfree. Ale ještě se to v té době e, při tom za prvním zameřování takhle nepoužívalo, takže tam chvíli byly ty alokátory dva, ale už o pár měsíců později se. E, jakoby, ten původní odstranil a celý to začal dělat ten slab. A první keše byly jedna z memory managementu pro VMáčka a jedna z, ze síťového steku pro sokety. No, pak se ten slab nějak dál vyvíjel, tam, tak jak byl, bylo potřeba, aby to líp škálovalo, tím jak se jako zvětšoval počet jader. A, víc soketů, takže NUMA, takže tohle všechno se tam nějak vylepšovalo, jo, ten typ per CPU caching, to jak jsem říkal, že je potřeba, aby se furt nezamykali nebo ne, nespinovalo na nějakých zámcích sdílených, ale byl to takový normální vývoj. Potom v roce 2006, asi v rámci nějaké nějaký snahy, který se říkalo kernel tinification, jako, že je potřeba, aby ten Linux běžel i na malých routerech a podobných devicech, který mají málo paměti, tak pro tyhle účely se objevil jakoby, paralelně jiný alokátor a dalo se mezi, při make menu config vybrat, jestli, to bude ten, jestli použijete ten slab nebo ten nový slob. A a ten byl vlastně podobný tomu, tomu, co tam bylo před tím slabem, to znamená, tváří se to, že to má keše jako ten slab, aby se nemuseli všechny celý kernel přepisovat podle toho, který alokátor použije, tak on se, i ten slab se tváří, že ty keše má, ale ve skutečnosti jenom všechny objekty dává zase na hromadu, aby právě to zabíralo co nejméně paměti pro ty účely těch malých device, kde zase nehrozí, že by měli hodně jader a, a prali se o nějaký spinlocky, takže to hledisko zabrat co nejméně paměti bylo důležitý. Takže ano, mělo to nějaké nevýhody, o kterých se vědělo, ale pro ten use case to dávalo smysl. Na druhou stranu, jeden z maintainerů, Christoph Lameter, byl nespokojený s tím, že naopak ten slab škálu málo na těch větších Numa mašinách s více jadrama, takže přišel s implementací, která se jmenuje SLUB, kde to U znamená Uncute, protože on nazýval ty per CPU pole kešovaných objektů, tak jim říkal Q, takže SLUB tohle nemá a tak se jmenuje Uncute. Zajímavý, že jedna z motivací, kterou tenkrát i uvedl, že, že, že mu přišel ten slab, moc komplikovaný ten kód, tak z dnešního pohledu je to vtipný, protože ten slup je naopak mnohem komplikovanější než slab. A jo, kromě toho, že teda jinak řešil to per CPU cachování, o tom ještě chvíli budu mluvit. Tak jako, zavedli mnohem lepší třeba to debagování, kde, jak jsem říkal, když chcete odchytávat ty špatné uživatele alokátoru, tak slab se musel překompilovat s nějakou obšnou, aby tohle uměl. Zatímco u slubu stačí, když na přibůtu na kernelovou command lineu řeknete, v této keši cache se má dělat ten poisoning, aby odchytával nějaký kód, který zapisuje mimo objekty a nemusí se překompilovávat nic, což je skvělý třeba jako, e, pro distribuční lidi, jako jsem já, že, že pak těm zákazníkům jenom můžeme říct, tak to přebuju s tím parametrem a řekněte, co to, e, co to odchytilo a nemusí e, se jim posílat nějaký debugovací kernel. Tak e, ten slup e, Chodem, jak jsem říkal, že že, že lepší ty slajdy mít anglicky, tak jsem zjistil, že naopak na to povídání je ta čeština lepší, protože když řeknu slab a slup, takhle jako česky, tak, tak to každý ví, o co jde, zatímco angličani jako by slup úsečte většinou A, takže říkají sláp, a slap, kde je A, tak to sečte jako E, takže pak říkají slab a slép, nebo, nebo takový jako neznělý a, a každý to říká trochu jinak a pak je problém se vyznat v tom, kdo o čem mluví. Takže na to je zase čeština lepší, ale protože je Kernel nebo většina té komunikace v angličtině, tak tak řešení je samozřejmě zase jeden z těch alokátorů smazat a pak už žádný problém s tím nebude. No, slup vznikl teda, nebo byl zameržovaný v červenci 2007 a už v říjnu 2007 se objevil komit, kde ten autor říká, jako na nějakých webech nebo někde tvrdili, že 2622 už je slup jako default, což není pravda, tak ho uděláme default v 2623. A je zajímavý, že jsem jako nikde nenašel v archivech tenhle konkrétní mail, je to jenom v git commit logu, takže je možný, že byl poslaný off list a, a, a lidi pak zjistili, jako, že default se změnil a nikdo e, vlastně neudělal analýzu, jestli už je na to vhodný čas nebo jestli je ten alokátor moc novej. A dneska se teda snažíme už takovýhle rozhodnutý dělat trochu e, sofistikovaně. Ale ono to nakonec není tak důležitý, protože pokud máte distro kernel, tak tom stejně tu variantu vybral někdo z toho distra a, a třeba my v SUSE jsme ten slab používali ještě dál mnoho dalších let, protože, e, že ten slup, jak byl novej, tak e, ano, pro některé věci byl rychlejší, ale pro některé pomalejší a chtělo to ještě trochu to uklidit a srovnat. Jo, protože on se sice snaží být rychlejší, kešovat věci jinak, ale jak pak ještě ukážu, tak zase jsou situace, kde to, ten způsob fungovat nemůže. Což jako by si uvědomili lidi hned už při tom zaměřování nebo v letech potom se e, snažili přicházet ještě s dalšíma variantama těch alokátorů, který by jako dali dohromady ty přednosti toho slabu i slubu a, a tím by to bylo ideální, e, což nakonec zařízl Linus, že nechtěl jet another slab allocator. E, mimochodem to všechno, co je modrý, tak to jsou klikatelné linky, takže pak si to můžete až, až budou slajdy na webu k tomu doklikat těm zdrojům. E, jo, takže jediná možnost, e, jak jakoby vylepšit e, ten sloup, aby fungovali v těch situacích, kde funguje líp slab, tak, je, tak to není, že se nahradí ještě nějakým čtvrtým, ale že se bude rozšiřovat e, ten sloup, což se ten Christoph Lameter nějakou dobu snažil, ale pak to nějak zapadlo, a mezi tím se nějaké ty problémy vyřešily jiným způsobem, například bečovanou alokací víc objektů na jednou nebo i uvolňováním, což pomohlo třeba v network subsystému, aby, aby mohl přejít na slub ze slabu. Naopak nějaké výhody toho slubu se přeportovaly zpátky do slabu, ale byly to spíš nějaké drobnosti. No, ten debugging tam nikdy nikdo nevylepšil a vlastně už by to nedávalo smysl jako, snažit se, aby byly paralelně dva alokátory e, takhle plně vyvinutý. No, takže takhle jsme dospěli k tomu, že ty alokátory ne, dneska už nejsou, ale byly tři, takže slab byl, byl nebo teda ještě je, tak e, to je taková z dnešního pohledu nejstarší ta implementace, všichni nějak ví, jak funguje, není tam žádný překvapení ohledně té performance, ale nemá to třeba dobrý ten debugging a má v některých případech třeba menší overhead paměti, což je zase na úkor nějaký škálovatelnosti. Slop byl teda takový speciální use case pro ty malé systémy a byl docela malý, takže by jako z tohohle pohledu dávalo smysl ho tam nechat, kdyby pořád ten use case existoval, ale z hlediska API má určitou nevýhodu, že jak, slab i slop, jak slab i slup, Můžete alokovat ty objekty pomocí keymalog, kde řeknete jenom velikost, anebo můžete alokovat z nějaký ty konkrétní cache. A když, je uvolňujete, tak jako kanonický způsob, jak uvolnit objekt z té cache, je ten keymem cache free, kde zase dáváte po internatu cache ale to, jak ty alokátory fungují, tak je nakonec možný i uvolňovat key free objekty, které byly s kejmem cache alloc, což v některých případech zase může e, zjednodušovat situaci, že si, když, když, je tam nějaký layer, který dělá uvolňování pro nějaký subsystem, tak jako nemusí znát, ke, z který cache to bylo ale problém s je, že tohleto se tam dělat nedá, což jakoby pak znamená, že někdo to tak používat nemůže, protože kdyby se to pak skompilovalo se slobem, tak by to nefungovalo. A slub teda, jakoby, dneska už by dávalo samozřejmě smysl, aby byl default, tenkrát to možná byl takový předčasný, a, takže ano, má ve většině případů nejlepší Performance určitě má nejlepší debugovací schopnosti a e, pro další vývoj už má smysl jenom ten slup. Anak abyste měli představu, v čem se teda liší ten slab a slup jakoby nejvíc, tak e, začnu tím, co mají společného. E, slab alokátory, teda jak říkám, jak jsem říkal, alokujou malé objekty tím, že si vezmou čtyřkilovou stránku nebo nějaký násobek, kde, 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 kde je vždycky dvě na něco stránek a ten rozsekají na ty objekty. Takže máme slabovou stránku, kde jsem ukázal, že má deset objektů z těch šest z těch alokovaných. To jsou ty tmavý a čtyři jsou čtyři jsou volný k použití. Jo, pak je tam vždycky nějaký struct slab, který je jako deskriptor k této stránce, ze které se alokuje. E, tam je nějaký listhead, který umožňuje řetězit e, ty slaby do spojových seznamů. A, a první třeba rozdíl, který ale není až tak důležitý, slubu a slabu je, že, že ty volné objekty tak slab e, slap je trekuje tím, že má nějaký pole, kde je vlastně index těch objektů, které jsou volný, což je tam těch 0653 v pořadí to vznikne tak v jakém pořadí se uvolňovali a sloup jako by dělá to, že do těch volných objektů zapisuje pointery na další volné objekty, takže z nich vlastně dělá taky spojový seznam jako přímo v, v prostoru těch objektů, což pak může být problém, když je nějaký use after free a někdo ten objekt uvolní, slup má na něj už, ho použije pro pointer a pak ho někdo přepíše. Takže pak vznikají ty problémy. Ale zase to má nějaký výhody. Takže to je jeden rozdíl, ne až tak podstatný. Největší rozdíl je v tom právě, jak řešejí tu škálovatelnost. Takže v základu, jak jsem říkal, máme ten struk slab, který je zřetězený přes ten list head do nějakého seznamu. A pak máme strukturu KMM cache node, která je pro každý NUMA node a nějakou tu cache. A tam jsou jakoby hlavy těch seznamů, těch slabů, které jsou buď částečně plný, volný nebo úplně plný. A je tam právě ten spinlock, který by mohl být hrozně jako kontendovaný, kdyby, se, kdyby každý alokoval přímo z těch seznamů a snažil se ten spinlock zamknout. Takže slab, aby se tohle nedělo moc často, tak jako by má pro každý procesor ještě pole objektů, které byly nedávno uvolněný, takže než aby je vracel rovnou do těch slabů, tak je drží v tom poli a kdo chce alokovat, tak je dostane hned z toho pole, nemusí se nic zamykat, protože je to per CPU. A, a teprve, když se to pole naplní, tak se vyflušuje do těch slabů, nebo když je prázdný, tak se jednou ten zámek zamkne a nalokuje se x objektů, aby tu cache naplnilo a tím vlastně se řeší to, aby ten zámek se nemusel brát moc často. E, pak, no, pak, pak tam má ještě nějaký další pole, pokud, e, pokud ten kód uvolňuje objekty, které patří vlastně jinému nomanodu, tak by nemělo dávat smysl je lokálně, protože většinou chci jako pracovat s lokální pamětí, takže pak jsou nějaké pole na to, abych uvolňoval e, objekty na, na ty ostatní nomanoudy slup tohle to nemá, protože ten autor jako tenkrát řekl, že, že to zabírá moc paměti tyhle ty pole a musí se právě různě flušovat. A, a možná to ani není jako moc dobrý na cache, protože musím šahat ještě na nějak, jako procesorovou cache, protože musím šahat kromě těch objektů ještě na nějaký to pole vedle. A Zatímco když mám ten seznam těch volných objektů přímo v těch objektech, tak, tak vlastně pracuju, s, nebo ten procesor pak kešuje ty objekty, už když s nima pracuje ten alokátor, tím, že tam zapisuje pointery do toho seznamu. A, takže, takže když si to pak někdo nalokuje, tak už vlastně ten objekt cache hot, že už, že už se na něj šahalo takže to má být výhoda. A aby se teda nešahalo na nějaký zámek, sdílený moc často, tak ten slup nemá pole volných objektů, ale jako per CPU kešuje přímo celou tu slabovou stránku. Takže ten slab nemusí být v tom spojeném seznamu který je sdílený pro celý Note, ale vyhrazený je vyhrazený jenom pro konkrétní procesor, který si do něj může šahat bez nějakého zamykání a teprve když něm dojde místo, tak si vezme z toho, z toho sdíleného seznamu nějaký další. Což jakoby funguje dobře pro alokaci, jo, protože mám tady nějaký slab na mém procesoru, tak si z něj vezmu objekt a je to dobrý. Ale když ten kód chce nějaký objekt uvolnit, tak je jenom malá šance, že, že bude uvolňovat objekt zrovna do toho slabu, který má ten konkrétní procesor teď jakoby vyhrazený pro sebe. To by mohlo fungovat pro nějaký kód, který něco nálokuje, udělá, hned to vrátí, ale jakmile ty objekty žijou trochu díl, tak, tak ten, kdo s nima pracuje, může odmigrovat na jiný procesor, ten, ten slab se mohl naplnit, odstranit to procesoru a může tam být jiný. takže to uvolňování, zatímco u toho slabu, vždycky i to uvolňování bylo zaručené, že jenom zapíšu pointer do toho lokálního pole a mám hotovo, tak tady to takhle zaručený není. Já můžu uvolňovat na slab, který patří jinému procesoru. Ten slup se s tím jako vypořádává i tak, že většinou nepotřebuju brát žádný zámek, i když do slabu, který není můj, ale, ale už to není až tak rychlý. A, a to je vlastně ten důvod, proč pro některé workloady ten slab fungoval pořád líp. No, teď. Hmm k tomu, proč vlastně je, to není dobrý mít takhle tři různé implementace. E, v kernelu je to dost nezvyklý, aby byly tři různé varianty kódu, které dělají něco podobného. E, většinou je vždycky jenom jedna a ta se nějak vyvíjí, nebo když je potřeba vylepšit nějaký API e, a nejde to udělat najednou, tak už tak se teda vznikne paralelně něco nového, jako byl třeba multi-queue block layer, ale už od začátku se ví, že se na to postupně přemigruje a to starý se zahodí. A tady najednou, jako roky jsou tři implementace toho samého v podstatě. A, a jediná jiná věc v Kernelu, kde se tohle dělá, jsou file systémy, ale tak tam je to jasný, protože potřebu podporovat něco, co, co, co leží na diskách už nějakým disk formátu, tak to jen tak smazat nemůžu. A, no a, proč je to teda problém? Jak jsem říkal, je to víc kódu, u těch slabů to není až tak moc, ale furt jsou to nějaký tisíce řádků, aby, aby se dali mezi něma přepínat, tak tam musí být nějaký, nějaká mezivrstva, která to umožňuje, takže Nějaký společný header, slab, common, C, a to jsou další tisíce řádků. A no, e, jiná možnost by byla ještě víc kódu duplikovat ve všech těch implementacích, a to taky není ono. Potom můžeme mít nějaké featurey jako kasan, e, preempt RT, který potřebujou do toho alokátoru nějakým způsobem hukovat, zasahovat. A pak jako to znamená víc práce, když se to samý má udělat pro víc implementací. A, a jak jsem říkal, v tom případě toho slobu, jakoby to, že tam byl, zabraňovalo tomu, aby se e, mohlo zjednodušit API tím, že kejmem cache a log objekty budu moc uvolňovat pomocí keyfree, což e, má nějaké e, využití. A, a do budoucna, když by se mělo něco dalšího vylepšovat, tak by byla otrava, jako buď to dělat pro víc alokátorů, nebo teda začít říkat, jo, když chcete tohle, tak ale můžete používat jenom slup. A, a pak by na, nakonec vlastně i tak ty ostatní se staly e, mrtvej kód, protože by je nikdo nepoužíval. No, to je trochu víc detailu, proč ten slob teda nemůže podporovat ten keyfree, protože e, sází všechny e, objekty na jednu hromadu. E, je to jeden z těch základních alokátorů a, a dělá to, že aby ušetřil místo, tak e, u objektů, který se alokovali přes keymalok, tak si pamatuje jejich velikost, aby je mohl uvolnit přes keyfree a Nebyl zase ten problém, že by se musela e, tam dávat i ta velikost. Ale u těch objektů, které jsou s kejmem cache alloc, tak si tohle pamatovat nemusí, protože při tom kejmem cache free dostane zase pointer na cache e, a tam si dohledá, jak byl ten objekt velký a pak ho může uvolnit. No a najednou, kdyby se volalo kfree na něco, co bylo z toho kejmem cache alloc, tak. E, tak by najednou neměl jak dohledat tu velikost. Takže řešení by bylo, že by ten slop musel teda pro jistotu si pamatovat velikost pro všechny objekty, i když byly z toho kejmem cache alok, protože by někdo mohl přijít a uvolňovat od keyfree a byla by ta velikost potřeba. Což by znamenalo třeba 8 bajtů navíc, což se nezdá tak hrozně, ale protože zase z nějakých historických důvodů musí ty alokátory zarovnávat ty alokace na velikost CPU cacheový cachline kvůli DMAčkům, který nemusí být cache koherentní, tak vlastně jako takový degenerovaný případ na nějakých armech by byl, že že alokuju 8 bajtový objekt, který musím kvůli té architektuře zarovnat na 128 bajtů a nesmím ten zbytek používat, protože by ho mohlo nějaký DMAčko zničit. No a když tomu přidám header s tou velikostí, tak pro něj taky musím vyhradit 128 bajtů, takže by to jako nakonec hrozně narostlo aspoň na některých architekturách a ztratila by se výhoda toho slobu, který měl být jako to, že zabírá co nejméně paměti. Takže minulý listopad, teda po nějakých předběžných debatách, navehnu, že teda ten slob smažeme, Jo, předtím jsem jako koukal, jestli vygooglím nějaký konfigy, kde by byl jako zapnutý, nebo, nebo jestli přímo v kernelu jsou nějaký ty default konfigy pro nějaký architektury, tak některý ho zapnutý měli, ale ukázalo se, že vlastně k tomu není důvod, že to akorát někdo někdy nastavil a nepřepsal. Linux už v té době neběžel na věcech, který mají jenom 4 MB, ten, ta snaha toho tinification už je nějakou dobu mrtvá a koukal jsem, že třeba OpenWord e, routery už tam píšou, že potřebujete aspoň 128 MB a, a používal se tam sloup, takže ten je asi e, netrápil. No, takže se nakonec objevila akorát nějaký 8 megový board, e, který opravdu s přechodem ze slobu na slub přestal jako fungovat tím způsobem, že po bůtu už neměl dost paměti. A sice ten zprávce říkal, že, že, to už taky není tak důležitý, takže, takže jako nechce tím ten, to smazání blokovat, ale že kdyby to jako šlo nějak vyřešit, tak by to bylo fajn. Tak co jsem zkusil je, udělat variantu slubu, který teda voseká ten per CPU caching, co jsem tu trochu ukazoval, a nějaké další věci, které nejsou tak nutné, takže, takže, je takže to se na úkor té škálovatelnosti, ale to na takový malý zařízení nevadí. A sice to nikdy nemůže být tak malý jako ten slop, protože tam jsou furt separátní cache, neháže se všechno na jednu hromadu, ale ukázalo se, že to vlastně stačí, takže takže jo, pokud máte něco takhle malého, tak se ten slup dá zmenšit a, a, to umožnilo teda ten slop nejdřív označit jako deprecated, a jelikož se nikdo nevozval, že by mu to vadilo, tak v květnu byl v 6.4. už úplně vymazaný. Takže od té doby je možný používat ten keyfree na, na ty objekty s kejmem cache a No, se slabem to bylo trochu složitější, kde vlastně tohle to nebyl první návrh, jako že by to chtělo to smazat, ať není těch alokátorů tolik, takže jsem dohledal, že už od roku 2012 se to řešilo a většinou tam právě vždycky se objevil jeden člověk z Google, který říkal, že my slab používáme, protože slup nám tady regresuje v nějakých těch networking workloadech. A, a tohle se nějakou dobu opakovalo několikrát. Mezi tím, teda, jak jsem říkal, tam vzniklo to Hromadní alokování a uvolňování, který tomu networkingu zjevně pomohlo, takže je schopný fungovat i s tím slubem. Takže když pak v Google udělali nějaké měření, tak se vlastně ukázalo, že ano, ně, některé workloady jsou trochu rychlejší se slubem, některé se slabem, ale není to nic jako tak hroznýho, že by uh, už ten slab nešel smazat. Diskutovali jsme to pak letos květnu na konferenci pro file systémy a memory management, kde byli ty lidi z Google a říkali, že teda to blokovat nebudou. A vlastně, co jsem byl trochu překvapený, protože do té doby se mluvilo o performance, tak naopak dneska jim vadí spíš, že ten slup žere víc paměti tím, jak kešuje celý ty slaby per CPU. No, což je zase zpětně vtipný, protože ta motivace tenkrát byla tady ty array cache že v tom slabu žerou moc paměti, když to uděláme takhle, bude to žrát méně paměti, ale tím, jak pak se dál zvětšovaly počty jader, tak to nakonec převážilo, že dneska žere víc paměti ten slup. Takže budeme ještě vymýšlet, jak s tím Něco udělat, ale už to není blokr k tomu, aby se ten slab dal vymazat. Takže v červenci jsem ho pak zase označil jako deprecated, jako předtím ten slop. a domluvili jsme se, že až se vydá další long-term support kernel, což bývá vždycky poslední v roce nevím, jestli to bude letos ta 6.6. nebo 6.7., která má vít, teda až, pokud se něco nestane, tak až v lednu, e, tak aby ještě, ještě poslední e, uživatelé slabů měli nějaký long term kernel, který už teda nebude na 6 let, ale na 2, jak se to nedávno zkrátilo, tak tam jim ještě ten slab necháme a e, pak ho teda vymažem. No, a jelikož jsem to nazval, jak jsem smazal slaby, tak jsem si říkal, by bylo dobré to mít už opravdu smazaný do té přednášky, takže sice to není zameržovaný v mailinu, jenom jsem si začal hrát lokálně v branchi, kterou zatím jenom testují nějaký roboti a zkusil jsem to teda smazat. Zatím mám 17 komitů a je to jako hodně řádků pryč. Ten git div stat normálně ukazuje jako přidaný řádky zeleně a odebraný červeně. Mně přijde lepší, když se odebírají, tak jsem to tady otočil a to, co je smazaný, to je zeleně. A ty soubory s tou kurzívou, a zelený, tak to je přímo jako gitrm soubor, takže ten zanikl úplně. Jo, vypadá to, že ten slup narostl o 500 řádek, ale to je právě to, že jsem mohl začít ty sdílené části z toho slabha a slabkomonce přesouvat do toho slupce, protože už jako to není s čím jiným sdílet což jako může vypadat jenom jako estetická věc, ale ještě jsem to teda neměřil, ale mělo by to mít i vliv na lepší kompilovatelnost, protože se tam dá pak líp inlineovat, když, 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 jsou ty funkce v stejném souboru, tak ne, protože ještě nemáme furt LTO kompilování v mainline, tak tak jako ten e, compile to nemůže optimalizovat, když je to v různých souborech a tím, že se to přesune do jednoho, tak, e, tak pak může. A, a, tím, jak tam právě byl ten common layer v tom jiném C souboru, tak v některých případech to nešlo a myslím, že by to mohlo nějakých těm fast pass trochu pomoct. tam, tam jde opravdu e, aspoň podle těch lidí z toho networking layeru, jim jde opravdu o jednotlivý cykly procesoru, protože když dělají nějaký to routování těch gigabitů, tak on tam vždycky psal ten člověk, že má jako 200 nanosekund na paket, nebo 200 cyklů. Takže, takže tam se opravdu vyplatí každá drobnost. No a pak mě samozřejmě zajímalo, když jsem smazal tolik kódu, co to by jako udělá s mojím osobním divstatem v kernelu, takže jsem si nějakým skriptíkem vyjel jako všechny peče, co jsem udělal od 3.12, když jsem začal a ty pluska jsem, od nich jsem jako odečet ty mínuska, takže, jo, takže to, co tam vypadá, že je rovná čára, tak to není, že bych nedělal vůbec nic, ale že se mi dařilo přidávat i odebírat zhruba stejně, takže jakoby ten divstat rostl, ale po odečtení to zůstávalo stejně. No a je tady vidět, že už tím, jak se smazal ten slop, tak to hezky kleslo. No a když smažu slab, tak budu mít minus 2700 řádků a, a doufám, že už v tom minusu se mi povede dost dlouho zůstat. Musím pak najít, co by se ještě dalšího dalo smazat. No a, e, krom toho teda, že se to bude líp maintainovat, jak jsem říkal, tak e, co potom dál? E, tím, že bude ten alokátor jeden, tak e, by právě mělo být možný e, ho nějak zase vylepšovat, bez ohledu na to, že musím myslet na to, jestli vylepším všechny, všechny implementace stejně, nebo teda jednu oželim. Takže vypadá to, že je třeba na čase zase trochu oživit ty myšlenky z roku 2008, kdy se snažili skombinovat to nejlepší z toho slabu a slubu že pro některé workloady asi jako nefunguje úplně dobře to kešování celých, celých e, slab stránek, ale možná by se tam v nějaké podobě měly vrátit ty e, pole těch objektů. Ne pro všechny e, workloady nebo keše, ale jenom pro ty, kteří si to zapnou, protože ví, že z toho budou těžit. E, Pak jsem třeba zjistil BPF alokátor vzniknul a kopíruje dost kódu z cache, jenom protože jakože slab neumožňuje alokovat v NME kontextu, to znamená v nějakých nemaskovatelných přerušeních, protože by to deadlockovalo, takže oni tam mají nad tím nějakou cache, ze který to alokujou. Takže kdyby tahle podobná cache byla součástí slabu, tak by tohle to, tohleto, subsystem-specific alokátor mohl být odstraněný a třeba pro Maple 3 by se hodilo taky mít nějaký prealokace, protože taky jsou v nějakým kontextu, kde ne, nemůžou alokovat, tak musí prealokovat a, a, a to je všechno je hudba budoucnosti. Takže díky za pozornost, jestli máte nějaký otázky, já to rád zodpovím, nemusí to být jenom k tomu smazání, ale ke slabuch obecně. Ano. Tenhle, nebo ještě zpátky? Tak jestli, mikro. Jo, takže dotazy, jestli jsou veřejně přístupné srovnávací testy. Jo, to, co dělal teďka Google před tou konferencí, to, to tam je link v těch slidech, takže to bylo normálně v mailing listu poustnutý. A... No a to je jediný, no, o čem vím. Jinak e, existuje třeba MMTests, benchmarky, který se na tohle používají. A, ale jako, co, co mi přišlo, je byl problém jako odlišit e, u některých těch věcí, jestli opravdu měřím rozdíl mezi implementací těch alokátorů nebo jenom to, že se ty objekty jinak poskládaly v paměti a jinak kolidujou v keších. Takže tam jako byly že jako na jedné verzi procesoru to slab byl lepší a na jedný verzi procesoru byl slup lepší, tak to už jako smrdí, že to je asi tenhle případ a, a ne to, že by jako se měřil opravdu rozdíly v těch implementacích, takže to je trochu problém s tím. vypadá líp. Díky. Zmínil jste vlastně, že tady jde o alokaci malých objektů, který se teda vejdou, nebo prostě jsou menší než jedna stránka. A celou dobu jsem si říkal, jestli jde i opravdu o hodně malý objekty, a jednou jste to tam zmínil, třeba osmibajtový. Tak chci se zeptat, jestli v libovolných z těch implementací a ideálně v nějaký současný, jestli je braný ohled třeba i u takhle malých objektů, který v čase třeba jedno jádro alokuje, jestli se snažíte je dávat do jedné cachline, nebo to prostě je stejný přístup jako pro velký objekty větší než kašlajna. Jo, tak to se tam jako nesnažíme, nebo takhle, když ten, když je ten, ta slab stránka nová, tak jsou vlastně v tom freelistu seřazený tak, jak jsou za sebou. A pak ano, když je bude někdo alokovat rychle po sobě, tak je opravdu dostane, že budou takhle lokálně. Ale ve chvíli, kdy se to nějakým způsobem rozhází, tak, tak už to nikdo se nesnaží srovnat. Naopak, z hlediska bezpečnosti jsou zase občny pro nějaký hardening, který schválně ty seznamy jako randomizují už při alokaci, aby se stížilo takové ty techniky, že, že někdo využije úsáv free, aby přemazal něco konkrétního, tak aby, aby, to bylo méně deterministické. Tak se není Žádný další dotaz, tak děkuji za pozornost a můžete si oběd.